Českou Třebovou čeká větší rekonstrukce krytého plaveckého bazénu. Proto se město prostřednictvím ankety obrátilo na jeho uživatele s cílem zjistit, co by v obnoveném sportovním zařízení uvítali. Nejsme vševědi, takže bychom rádi i vnímali, jak na to nahlíží veřejnost. Rádi bychom na základě té ankety i potom zadávali zadání projekční kanceláři. Krytý plavecký bazén, který momentálně vykazuje vady jak na stavbě, tak i na technologii, byl realizován v takzvané akci Z. Poprvé byl veřejnosti otevřen v květnu 1981. Jeho rozsáhlejší přestavba je datována do roku 2000. V rámci té rekonstrukce proběhla nevhodná oprava bazénové vany, která se následně opravovala v roce 2004, respektive instalovala se nerezová vložka do té bazénové vany. Do ankety, která potrvá do konce června, se mohou zapojit nejen Třebováci, ale i další návštěvníci tohoto volnočasového zařízení. Formuláře najdete na webových stránkách města a krytého plaveckého bazénu. V bazénu jsou k dispozici také v tištěné podobě.